Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Já tady mám Jakuba Slizáčka, trenéra Přeborových Kolovrat. Ahoj a děkuji, že jsi přijal pozvání. Ahoj, dobrý den a děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha. Začnu tím prvním, září 2018, závěr tvý hráčské kariéry. Pamatuješ si zápas s Chorovem s Jižním Městem? Jo, připomínám to klukům dlouho, protože jsme vyhráli 8-1, šlo asi 6 lidí z Ačka s náma a dal jsem 6 gólů, takže nejlepším se mělo skončit a když jako je potřeba, tak to rád připomenu klukům. Jak bylo těžký se rozloučit jako po takovýhle šňůře, že si dal 2 góly, 6, takže 8 gólů po posledních dvou zápasech? Jo, tak to byla třetí třída, to bylo takový jako, že jsme to nějak jako spojili a spíš to bylo třeba před zápisem nebo něco takového, že se to jako spíš jako nabízelo počtově, chyběl třeba trenér Bčka, tak jsme to jako spojili, ale já jsem kariéru fotbalovou ukončil dřív, tady to bylo spíš takový, že se to nabízelo a v tu chvíli jsem byl zdravý a něco se mi otrénoval, takže jsem si jako šel zahrát. Trenérskou kariéru, ty se dostanem, ale mě zajímá ta hráčka, takhle jsi ji zakončil, začal jsi v Horních Měcholupech, je to tak, nebo ještě, jo? Jak to teda pokračovalo, od kolika jsi začal letech? Od 6 jsem byl v Měcholupech do 10, v 10 jsem se dostal na Spartu a odtamtud jsem odcházel v 19 do Příbramy. A to si tě vzali jako ze Sparty, jestli tě vytipoval nějaký agent, nebo jak to chodí? Tak to bylo komplikovaný dost, protože já jsem vlastně průřezově těma ročníkama od nějakých starších žáků jsem byl kapitán i ve Vorok starších, vypadalo to tak jako dobře v tu dobu ty ročníky u nás jako spartianský nebyly úplně silný. Takže ta jako šance nějaká tam byla, jsem jí cítil akorát prostě od nějakých 16-17 jsem jako začínal vnímat, že to moje tělo jako nezvládne prostě tu pravidelnou zátěž, jako pořád se mi to kupilo kotníky, vlastně to vyvrcholilo tím, že od nějakých 20 jsem v podstatě roka půl jako nehrál, ale nemohl jsem ani do boty, chodil jsem v kroksech i v zimě, protože jsem měl problémy s patou, než se to vyřešilo a v tu dobu jsem to jako vyhodnotil, takže to nemá význam a začal jsem jako trénovat, takže spíš to mělo takový jako vývoj, že to k tomu směřovalo a bylo to spíš jenom otázka času, kdy to jako utnu. Ale z té Sparty si ještě šel na nějaké hostování, vlastně ty Příbramy, jak jsi říkal, znovu v Měcholupech, pak jedna vesnice, to ten název musí říct ty. Tak do Příbramy jsem šel proto, protože se čekalo, jestli dostanu smlouvu. Tu jsem nedostal, protože tam bylo vlastně období, kdy tam pan Plíšek začal vodit hodně lidí jako ze Srbska a z Chorvatska. Hodně tam bylo, přišlo pak i Slováku, zrovna Tomáš Košut, s kterým jsem byl v kabině, když se tam nahrnulo 7-8 jako zahraničních hráčů, kteří dostali ty smlouvy. Takže to bylo vlastně jako daný v tu chvíli a tam byl vlastně v B dorostu David Vavruška, který dostal po sezóně dorost Příbramy a který se mi tam jako vytáhl, přemluvil mě. Vlastně jsem se z toho komfortu toho Strahova nikdo mě nevyhazoval, ale rozhodl jsem se pro tu Příbram, že by jako tam ta teoretická šance na ten profesionální fotbal byla větší. No a první vlastně zápas mistrovský, protože ta Příbram hrál opadáka, tak jsme hráli s Hradcem, no a já jsem ještě vlastně ten den měl mít přijímačky na FTVS. Mm-hmm. A já jsem si odložil o 14 dní jako pohybový, no a v poslední vlastně minutě, já vím, 93. jsem dopadl a zlomil jsem si zánartní kůstku, takže jsem byl půl roku mimo. A tak to bylo už takový to, jako ten jeden z těch posledních hřebíčků, odehrál jsem tam pak chvilku něco za Bčko Příbramy, potom co jsem se vrátil, to zase trvalo 2 měsíce, než jsem si natrhl vazy v kotníku a tam to bylo, jak to bylo, asi je to tam dost podobné do teďka, jak to tam funguje kor u tady těch v té rezervě a to, takže to nemělo moc význam. A vlastně jsem se vrátil do Měchol, kde to začalo, tam to vlastně tak nějak jako jak to začalo, jak to i skončilo, vlastně na tom stejném místě, co se týče jako nějakého výkonnostního fotbalu, tam jsme vlastně hráli divizi. Já jsem byl kapitán, ne? Jeden čas. Jo, no, ve 20 jsem měl příjemný s klukama 30-letýma, to bylo jako fajn, ale bylo to jako dobrý období, protože se tam sešel silný mužstvo, vlastně Tomáš Birma, který teďkon hraje v Újezdě Praha 4, tak vlastně tou dobou byl v nejlepších letech, dával góly a stačilo dát center do vápna, měli jste asistence jako z ničeho, protože on byl všude. Bylo to dobrý, vlastně jsme jednu dobu bojovali vlastně o postup s Pardubicema, vlastně,
který jsou ligoví, teďko na tou dobu hráli divizi, trénoval to Svědík, Martin, a vlastně druhá byla Chrudim, třetí byl Letohrad potom, který trénoval vlastně trenér Veselý, co trénuje Bohemku, takže ta C-čková skupina byla silná, se nikomu moc nechce teďkon, tak spoje si to zažívají, protože ty mužstva jsou tam jako na ty pražáky jako hodně namotivovaný. A takže to bylo jako dobrý, akorát samozřejmě potom jak už jsem zmiňoval, tak to začalo jít s tím zdravím ještě jako víc do koporu, takže pak už jsem to jako vlastně z hráčský pozice v Měcholupech jsem přešel do té trenérské, protože tou dobou tam přišel Jindra Trpišovský po nějakým půl roce, když už jsem pomáhal tehdejšímu trenérovi Romanu Dubovčimu a vlastně pak mi pan Jindra nabídl, jestli bych nechtěl s Trpím trénovat, protože mě znal ze Sparty, znali jsme se tak nějak jako potkávali. Potkávali jsme se už na tom Strahově, takže to tak nějak jako vyplynulo a sešlo se to. Takže takový tvůj začátek, ten dnesí karé byl právě s Jindřichem Trpišovským. No, je to krásný, protože to byla jako škola, první rok, já jsem to dělal ještě s Honzou Hužbaverem, s bráchou Pepy, který dělal trenéry golmanů, a my jsme třeba první půl rok jako seděli na té střídačce a prostě jsme jako, on na ty kluky něco řval, něco viděl a my jsme to nikdo neviděli. A vlastně jako trvalo mi třeba možná i ten rok, než jsem se dostal jako na tu notu, nebo vlastně tím vším, co on měl jako za ty věmy nebo za ty podněty, tak co jako jsme začali vnímat taky. A bylo to jako neskutečné, jako ta škola vlastně, já nevím, v 21, ve 22, v podstatě z nuly, jako skočit s takovýmhle trenérem, samozřejmě tu dobu byl v divizi, ale já jsem zažil, co jsem zažil na Spartě trenéry, nebo když jsem nakouk do 16 do reprezentace, tak jsem se prostě s nikým takovým nesetkal. Ne s nikým takovým, kdo takhle vnímal fotbal, kdo byl takhle metodicky a jako organizačně a verbálně jako schopný vůbec tu mužstvo a ty kluky jako nejen přemluvit k tomu, co on chtěl, ale prostě dostat z nich jako absolutní maximum a to, jak on viděl fotbal, tak dneska je vidět, jako vlastně teď to bylo v sobotu, že se dostal na dělený první místo v počtu jako vyhraných zápasů v lize a to je v ní 7 let nebo 8 let, takže to bylo jako skvělý. I ty tréninky, byla to škola pro tebe, jakože to třeba teď aplikuješ? Jo, tak jako bylo to takový, že nebylo těžký na tohle si zvyknout, tak jako vnímat třeba to, co on vidí, nebo to, co on jako chce odstraňovat od těch hráčů. Jsem ho vlastně ještě chvilku v Bčku Viktorky zažil jako trenéra. Bylo chvilku, oni byli vlastně ve třetí lize a mohl jsem bojovat s někým, s Tomášem Votavou, myslím, na pravém beku, jakože bychom byli post jako konkurence a nakonec jsem se rozhodl, jakože zůstanu v Měcholupech, protože jsem byl potom dlouhým zraněním, chtěl jsem hlavně hrát a nechtěl jsem se jako pouštět do takového dobrodružství, protože tam to bylo, jak to bylo. On si tě chtěl vzít, jo? On si nechtěl vzít, takže jsem ho chvilku zažil vlastně i jako z toho hráčského jako pohledu a bylo to jako náročný, ale prostě byl jako, co ty kluci nejvíc vnímali, byl spravedlivý hrozně a byl jako takovej, že ty kluci věděli, na čem jsou. Jo, že dřív jsem prostě zažíval to, že každý byl na kyselej, že nevěděl, proč nehraje, co se děje, tohle. A on prostě najednou s těma klukama mluvil úplně jinak, než asi oni všichni zažili. A proto si prostě ty kluky získával. Já slyším to i teď, když jsou v lize ty kluci někdy nebo o něm mluví. Takže vlastně ten jako přístup, ta lidskost a nějaká ta otevřenost prostě je jako jedinělá v tomhle prostředí. No. Jste v kontaktu třeba, že by se ještě něco inspiroval dneska? Tak jako samozřejmě už je to dlouho, teď jsem zrovna nad tím přemýšlel, když jsem se měl, už je to skoro 10 let. Takže ten kontakt se samozřejmě jako minimalizuje, navíc jako on je v takovém jako formolu, že je to i komplikovaný, ale lísky na fotbal, nebo viděli jsme se naposled asi 2 roky zpátky, takže je to minimální, ale když jako bych něco potřeboval, co se týče jako fotbalu u nich, nebo se k ním podívat jako na tréninky nebo něco, tak si myslím, že ten vztah je furt jako takovej, že by nebyl problém. Spíš se Zdenkem Houšteckým jsem víc v kontaktu, protože ten si rád povídá a rád zvedá telefony a tohle, takže nechci otravovat Trpiho. Podcast Fotbal Praha. A mě Chlupek si teda pak vzal tu roli po něm, nebo tam ještě byl nějaký mezistupeň? Vzal jsem to po něm, protože my jsme postoupili do třetí ligy. V tu dobu jsme vlastně rok hráli a na Viktorce byli ty Italové, takový ten kompar, co tam běhala paní překladatelka v kozačkách a měli 5-hodinový tréninky, to bylo fantastický. Tak je vyhodili a hledali, komu to daj, tak Jirka Indra nakonec pana Rývu
pana Rývu přemluvil, aby vzal Jindru. Takže jsme šli v tu chvíli na Viktorku a řešilo se to s Měchulupama. A tím, že Viktorka trénovala dopoledne a vlastně v Měchulupech to bylo takový, už jako, už to mělo takovou tu jako vidinu, že to asi nebude dlouho trvat, tak a my jsme měli velmi dobrý vztah s Jirkou Jindrou, tak oslovil mě, dělal jsem to vlastně zároveň. Takže jsem vlastně měl Měchulupy a rok jsem byl s ním jako na Viktorce, než to, jak to fungovalo na té Viktorce, mě donutilo i z pracovních důvodů a osobních, jako to bohužel jako ukončit dobrovolně, no, což se mě na to ptá jako hodně lidí, ale jako neměnil bych, nešlo to. A bylo těžký teda potom jako vzít tu roli hlavního trenéra, když jako před tebou byl takovýhle osobnost. Jo, tam to ale vlastně i ten hráčský kádr se hodně proměnil, byli tam kluci, který vlastně jsem měl, já nevím, 2 roky zpátky, my jsme ještě trénovali, to byly Farmy, takže jsme měli Bčko, Viktorky v Pražském Přeboru už tehdy. Takže tam jako hodně hráčů, my jsme vlastně s klukama, který většina hrála Pražský Přebor, šli hrát 3. ligu, plus tam jako chodili hráči z té Viktorky, některý jako na výpomoc, takže vlastně jsem většinu znal a už jsme nějaký ten vztah měli jako nastavený, takže to zase tak hrozný nebylo, jako kdyby to bylo třeba 2 roky zpátky, tak takhle jsem to měl ulehčený. Po letech si s Michlukama řešil vlastně sestup do Přeboru nebo záchranu v divizi, ale nakonec se do Přeboru stejně šli, tak jak jsi to tehdy vnímal? No, tak když to jako řeknu, tak to hlavní bylo, že jsme nechtěli spadnout znova, protože z té 3. ligy jsme spadli, byli jsme tam jako objektivně jako nejslabší, když jsme o to docela dlouho bojovali, aby se to ještě zachránilo, ale to se nepovedlo. A tu divizi jednu dobu to vypadalo s náma bledě, po podzimu jsme měli, já nevím, 8 nebo 9 bodů ztrátu jako na záchranu, takže vlastně převládalo to, že na nějaký 2 kola dokonce jsme se zachránili a hlavně já už jsem to samozřejmě věděl delší dobu, takže já už jsem na to byl připravený, spíš o ty kluky, jak to jako dopadne, jestli vůbec složíme to mužstvo, aby jsme mohli hrát ten Pražský Přebor, nebo jestli ty kluci budou chtít jít za tou soutěží, za tím jako sportem. A vlastně to, co pak následovalo vlastně s přesunem, když přeskočím do Kolovrat, tak vlastně ta síla toho kolektivu vlastně udržela ten klub v tom Přeboru. Samozřejmě nějaký odchody byly, pár hráčů v řádech jednotek, nebylo to žádný jako velký odliv, tak jsme vlastně byli schopni tu soutěž nějak hrát, ač teda to nebylo na nějakých jako vlastně vyšších příčkách ten první rok, ale bylo to jako hratelný, nebylo to, že bychom tam byli za otloukánky, takže to bylo fajn. Jak pak probíhal teda přesně, jak říkáš, ten přerod do Kolovrat, protože když se vůbec o tom začalo mluvit, a jestli ty jsi byl ten, tady pak mluvil s hráčem a jestli půjdou s tebou? No, tak tam to bylo samozřejmě, ty hráči většina byly Viktorky Žižkov. Tam byla nějaká úmluva jako s panem Rývou, ale nevybavuju si přesně, jak dlouho to bylo. Samozřejmě ten klub jako skončí, už se vědělo delší dobu, ten areál už o ní stála Slávě, která je tam doteďka s holkama. A vlastně jsme začali jako řešit co. Jo, s pár těma staršíma hráčema jsme začali přemýšlet, jestli jako by se nenašel nějaký klub, protože jsme chtěli být pohromadě pořád, nechtěli jsme se moc jako rozdělit, ani tam nebyly nějaký jako náznaky kluků, že by chtěli někam se odtrhnout. Tak jsme jako začali jako zjišťovat třeba v nějakým menším počtu, jestli bychom mohli někam dohromady, a pak se vozvali vlastně Kolovraty, který vlastně na ty příchody z Měchulu byli vlastně zvyklí už z mládežnických kategorií, už to tam proběhlo dřív, když vlastně Měchulupy postupovali do vyšších soutěží, tak ty kluci, kteří se neuplatňovali už v Měchulupech, tak chodili do Kolovrat, tak už tam byla nějaká klika a vlastně ty lidi, vlastně rodina Všetečků, ty prošli všichni Měchulupama, takže tam byla takováhle návaznost a nakonec to skončilo tak, že nás šlo 14, no já a 14 hráčů, takže jsme z toho udělali jako vlastně takové jako spojili si 2 kluby v jeden. No. To znamená, že třeba i ty místní byli třeba pak šli do Bčka nějaký zůstali, trenér třeba Kolovrat, jako že šel trenér Bčko, nebo jak to tam bylo? No vlastně, myslím si, že tato injekce hráčská vlastně ten klub sportovně tak nějak jako i zachránila, protože vlastně tou dobou oni se zachraňovali Kolovraty v A třídě a bylo to jako personálně to nebylo nic jako slavného, trénovali v málo lidech a vlastně tam v průběhu sezóny skončil trenér Dubovčík, kterýho jsme měli předtím v Měchulupech taky, takže to se všechno spojilo a potkalo se to znova. A vlastně dotrénovával to vlastně Jindra Všetečka, s kterým trénuju, a on je na tom pracovně jako
není schopný prostě být pravidelně na těch tréninkách, že to nebyl žádný problém, že bychom vyhazovali trenéra, nebo na základě toho, že my bychom přišli, tak odešel trenér a skončili tam lidi. Takže ty, kteří chtěli hrát tu soutěž a chtěli jako sportovně se vlastně najednou z toho bojovat jenom o ten spodek, tak se dostat trošku jako do příjemnějších jako chvil a situací, tak vlastně to vzali jako za vděk. Vlastně tam byli některý hráči, s kterými jsem dřív já hrál v Měcholupech, takže vlastně to nebylo tak komplikovaný a problematický, jako kdyby jsme vlastně šli do úplně cizího prostředí, že to vlastně na to, jaký to bylo, jaká to byla jako bomba, vlastně to spojit všechno a upít, tak vlastně to proběhlo jako v klidu. A okolí, fanoušci místní vás vzali hned, jako pak jste hráli o postup, tak jako se to smelilo díky tomu? Jo, tak jako fanoušci, tak místní jako byli rádi, že se tam najednou začalo vyhrávat a neprohrávalo se v takový míře, jako vlastně byly ty poslední roky zvyklí. Tam to byla hrozně velká houpačka v tom klubu, tam se dvakrát třeba sestoupilo, pak se dvakrát postoupilo a tak se to tak nějak, jak to říct, myslím si, že nebylo moc jako lidí, kromě pár hráčů, který to třeba odsunulo do toho B mužstva, tak který jako by s tím měl nějaký velký problém, a kdo měl, tak se to vlastně tak nějak postupem času jako vytříbilo samo a vyřešilo. Tu postupovou sezónu jste měli podle mě průměr střelných branek 4+, jako fakt přes 4 góly na zápas, tak to je docela jako skoro unikát, ne? No, tak já to nechci přeceňovat, když si pak vemu vlastně rok potom, ono to vlastně tím covidem bylo díl, a když pak postupovalo tempo, my jsme tou dobou dali snad 126 gólů, neprohráli jsme za tu sezonu, ale tempo dal snad pak ještě o 30 víc ze spojema, takže ta soutěž vlastně na výkonnost těch kluků byla jako slabá samozřejmě, ale bojovali jsme vlastně 3-4 týmy, vždycky je těžký, jako není jednoduchý postoupit, i když jako ta kvalita toho mužstva tomu jako předurčovala, ale byly tam prostě zápasy, v kterých jsme o to mohli přijít, takže bylo to třeba o 5-6 toho vlastně té půl sezóny, ale na druhou stranu ty kluci najednou prostě o něco hráli. My jsme vlastně ty roky předtím, to bylo takový, jako buď jsme hráli uprostřed, nebo v té divizi jsme se zachraňovali, najednou bylo jako příjemný mít tu metu. My jsme vlastně chtěli postoupit, postupovali dva, ale jako obrovská motivace byla toto vyhrát, aby jsme prostě nepostoupili z druhého. A nakonec vlastně ÚS prohrál, nebo jednou možná ÚS nad Lesy, takže my jsme se vlastně ještě poslední kolo vlastně jsme museli vyhrát, aby jsme byli první. Na rovinu. A měl jsi stejnou přípravu jako trenér i na soupeře v první A třídě, stejně jako třeba, když jsi byl ve třetí lize a v divizi, nebo to bylo trošku, jestli kluci měli volnější ruku? To stoprocentně, protože tak v té třetí lize a vlastně pak, že i v Přeboru všechny ty zápasy se člověk mohl podívat, když jsme hráli v Ústí na Torlici, jak jsem měl do Ústí na Torlici, zapnul jsem si internet, ale v té A třídě to spíš bylo jako o tom přístupu, že většina těch soupeřů vlastně nás mohla jako trestat spíš jenom za to, kdyby jsme jako ten přístup neměli odpovídající a kdyby jsme prostě nepřistoupili k tomu, jak jsme měli, takže si myslím, že jako to nebylo o tom, samozřejmě, když dá někdo víc gólů, tak z toho týmu, nebo už jsme některý znali, tak jsme jako věděli, ale bylo to spíš jako o nás, o tom, aby my jsme se dobře připravili, hlavně tu soutěž jsme chtěli jako kondičně hlavně přejet, protože ty některý týmy byly schopný zdorovat prostě do 60. 70. minuty a lámalo se to, když už nějaký ten tým byl takhle schopný, tak prostě v té poslední čtvrt hodině. Těch střelných gólů bylo hodně, tak jsi spíš trenér, který chce jako skóre 8-4 nebo radši 4-0, aby to bylo jako víc klidu. Tak já si myslím, že kdo se podívá na naše skóre posledních jako sezon, tak je to asi jasný. Z remízy tehdejší s tempem 7-7 jsem byl vlastně jako v uvozovkách jako nadšený. Ale třeba jako brankář Milan Weber, který teda taky byl, tak ten jako to úplně nezdílel se mnou, ale radši jako vyhraju 5-4 než 1-0. Brankář, máš Milana Webera, menší postavy, hodně se to řešilo, jako, tak jak to máš třeba ty, jako on to hodně řeší, že se dobře skočí, že jo, a tak dále. Jako řešilo, mě to jako v podstatě jedno, mě jde o v tom klubu, jako, nebo vlastně do toho týmu, na tady té úrovni. My jsme vždycky chtěli jako mít charakterově dobrý kluky, který to mají prostě rádi. A jestli jako samozřejmě on kvůli tomu tý svý vejšce asi nemohl chytat jako vyšší soutěže, než chytal, jo, protože ten handicap tady tom je jako znatelný. Ale na druhou stranu prostě
my jsme potřebovali někoho, kdo umí hrát jako dobře za obranou, kdo má dobrou jako rozehrávku a to prostě splňuje to kluk, který je poctivý, který dělá 20 věcí za den a stejně prostě přijde, když před tréninkem jede na kole do vrchlabí a zpátky. Takže prostě tohle je víc, než kdyby měl o 20 čísel víc. Mluvíš, že chceš charakterově dobrý hráče, co když se to nepovede, co když přijde do té kabiny někdo, kdo charakterově takhle srovnaný není, tak vyřešíš to rychle nebo to necháš na kabině? Tak ono jako do toho klubu nebo už předtím v těch Měchoulupech jsme si ty kluky v podstatě jako vybírali, ono jako těch variant nebo možností nebylo hodně, ale když byl někdo jako trošku problémovější, tak vlastně časem se to jako vyřešilo samo. Buď jako, že jsem to nevydržel já, nebo že ta kabina ho jako nepřijala, měli jsme tam prostě třeba Míru Bočka, který byl fantastický hráč, ale byl schopný prostě mít, já nevím, 30 žlutých za sezonu, kdyby nedostal červenou, anebo taky 10 červených potom vždycky, když se odpiká trest, jo. Takže to pak, myslím si, že všichni byli rádi, že vlastně ty, co o tom fotbale rozhodujou, že už tady není, ale jako jinak, že bychom měli někoho vyloženě, kdo by jako narušoval nějak jako ten chod té kabiny, tak si myslím, že to tak není. Když jsem sem vzal Karla Jeřábka, trenéra, tak on mi první do telefonu řekl, hele, Richard, hlavně potřebuji nový hráče, prostě potřebuji posily, prostě potřebujeme divizi, být nahoře. Jak to máš ty teda s těma posilama? Je to jednoduchý mít ten kádr nabitý, nebo aspoň dost početný, nebo je to složitější? Tak nám už trošku odrůstá, nebo mě ta generace kluků, který jsem tahal vlastně ke mně, s kterýma jsem hrál, nebo který jsem znal, tak už jako ten věk už je takovej, že je to hraniční. Teď jsme převedli Michala Bureše, s kterým jsem hrál vlastně před, já nevím, 15 lety v Měchoulupech. Máme jako velkou výhodu nebo výhodu. Já bych jako hrozně chtěl ocenit to, že vlastně v tom klubu, který je malej, vlastně každý rok vyleze, a já jsem si to vůbec nemyslel, když jsme tam šli, jako, protože mi chodili kluci z Viktorky a kolikrát byl třeba problém, aby byli schopní nejen hrát tu divizi, ale i ten třeba přebor hnedka. Jo. Byli prostě kluci, kterým to rok, dva trvalo, někdo se ani jako neprosadil v podstatě vůbec. A nám vlastně, co jsme v Kolovratech, tak každý rok prostě vyleze jeden kluk, který vlastně atakoval tu výkonnost těch kluků z té Viktorky a byl prostě z toho jako domácího prostředí, vztahu k tomu klubu, protože tam je to jako, já tomu říkám jako vesnice v Praze, je jako malej klub, rodinný, ale prostě když jako se jedete podívat před tréninkem, je tam prostě fakt plný hřiště dětí a je to jako každý den, tak je to prostě skvělý. A hodně kluků mají takhle po Slávy, nebo máme po Slávy, po Spartě, po Bohemce. A ty kluci se prostě hrajou za Spartu, za 19, chodí se dívat jako na naše zápasy, mají prostě k tomu vztah. A je to jako skvělý, než prostě někoho tahat od někať a vlastně řešit, obvolávat někoho, že někdo někde jako něco slyšel, že je volný nebo že chce pryč, tak tady to je prostě skvělý. A jako ty mládežnický trenéři v Kolovratech na ty podmínky a na tu jako vlastně neúplně početnou obec jsme si dělali skvělou práci, protože prostě tam teď vychází i kluci, kteří jsou jako technicky za tu dobu vlastně třeba Tomáš Kuchta, Filip Hladký, který vyšli, tak prostě jako dovednostma jsou prostě vejš než ty kluci, který vlastně hráli třeba dřív tu Českou ligu dorostu. A je to jako skvělý a hrozně se mi to jako líbí a hrozně to na tom baví, protože kdyby to nebylo ten příliv těch hráčů, tak nevím, jak by to teď jako bylo. Teď zase máme tam dva šesky, který můžou hrát ještě rok a půl jako v dorostu. A jako ten potenciál jejich jako určitě přesahuje tyhle ty soutěže. Takže jako jsme malej klub, ale myslím si, že tam velmi dobře se prostě pracuje s těma dětma. A je to prostě znát na tom, ne na tom, že jsou schopní hrát tady tu soutěž, což třeba i, jak jsme byli zvyklí v té Viktorky, tak prostě nebylo to pravidlem. A proto, když Viktorka Bčko nemá jako víc hráčů zkušených nějakých, tak má problémy v těch zápasech. Tady teď už samozřejmě jsou schopní vyhrávat, protože některý to hrajou druhý, třetí rok. Ale prostě není těch hráčů moc, ale vlastně každý rok to byl v podstatě jeden a to je jako skvělý na tom. Snaží se ty hráče rotovat, aby jako furt měli chuť, aby si neměli jedenáctku a přesně šest náhradníků i ty mladí třeba by dostávali stále víc prostoru. Jo, tak jako ono, asi to zná každý, tak starosti ze sestavu nebo s počtem jako je málo kdy. Jo, takže kor jako po přípravě nebo po té zimě, takže jako samozřejmě někdy se to řešit musí, někdy vlastně je to i příjemný mít víc těch variant, ale myslím si, že to máme tak nějak jako zdravě, že máme i kluky, který třeba v té A třídě, když jsme byli jako na tom personálně dobře,
tak i ty starší kluci prostě kolikrát sami přišli, ať to otočím, ať prostě pro zdravost té kabiny a vůbec jako pro tu atmosféru. Tak nejenže já bych to šel za ním a s tím, a kolikrát byli schopni přijít s tím sami, takže to je jako, to je prostě to, co nás tam jako drží pohromadě. Připomínáš někdy ten svůj příběh, třeba i to zdraví, že tě zastavilo jako těm klukům, aby jako měli tu motivaci, vážili si toho, že jsou třeba zdraví? Tyjo, takhle přímo ne, jako už je to taky dlouho a zrovna třeba Zdeněk Houštěcký, ten o tom bude mluvit do 80, jak to bylo, když hrál za Xaverov, ale tady to si myslím, že jako nepotřebuju oni, kdyby nechtěli, jak už tady dávno nejsou spolu. Vlastně tou dobou se mohli jako rozprsknout za nějakým jako přivídělkem po všech možných čertech, když se o tom mluvilo, jak mě chlupy, když vlastně padali do toho přeboru, nebo se přihlašoval ten přebor, tak když končili a šlo se do těch kolovrat, tak každý mohl jít za něco a nechtěli, takže tam jako o tady těch věcech mluvit nemusím, protože prostě ten, to mají rádi a mají to rádi jako pohromadě takhle společně. Podcast Fotbal Praha. Kuba Pospíšil tady byl taky nedávno, tak mi vyprávěl o tom, že plně nesnášel řešit přítelkyně, dovolený a přijde ten hráč, nepřijde, tak máš taky občas takový období, kdy si říkáš, že tohle fakt řešit nebudu, jako tak přijde, jako přítelkyně, nevím, proč jako Jamie řeší, teda s takovou jako zkušenost nemám, že bych řešil přítelkyně jako hráčů, ale tak samozřejmě, no, tak jako vlastně to je součást toho všeho, už to bylo předtím v těch Měcholupech, že jsme to měli nějak nastavený v tom, že samozřejmě v tu chvíli, když mi to řeknou, že někam jedou, já bych řekl, že máme mužstvo, který nejvíc cestuje po světě, co jsem jako v životě se s kým bavil, tak vlastně to bylo i o tom si tady ty věci říct, že samozřejmě v tu chvíli nám to bude vadit, ale že prostě to bylo předtím, když jsme všude hráli, tak to v podstatě bylo jako většina těch týmů v té soutěže mělo peníze, u nás to tak nebylo. A tak vlastně to byla jako součást toho, že jako nebudeme si na sebe blbě koukat, nebudeme si jako potom, když ten hráč přijede, ho měsíc jako nestavit jenom protože odjel, takže samozřejmě to tak je a i bych byl sám proti sobě, myslím si, že by to dlouho takhle jako nevydrželo. Takže vždycky, když se dozvím těch věcí, když se to nabalí, je toho hodně, tak jako jedu na to hřiště a jsem rozhodl, že už nepřijdu a jsem jako naštvaný, ale pak jako potom mě vlastně zajímá, kde byli, zajímá mě to, protože mi vlastně dává inspiraci. Já mám Kuba Clear, tak ten podle mě, já nevím, jestli existuje jako nějaký jako stát, kde nebyl. Teď je taky někde procestoval asi 5 asijských států jako za tu dobu, takže vlastně jako jim to i svým způsobem závidím. A ty sám nechystáš se občas jako nastoupit, nemáš jako kopačky jako batou, kdyby vás bylo málo, registračku máš, kolovratek pořád? No, za první nemám kopačky už dlouho, takže to bych si musel od někoho půjčit. Ale to je jako, to už před 15 kily, no, to už jako je problém. Když jsem kolikrát na tréninku nastoupil jako na některý kluky, tak jako by to nebylo dobrý, no. Nahoru bych si stoupnul, ale už by to nebylo. No, mluvili jsme o tom, jak jsi zakončil kariéru ve třetí třídě, ale ještě si nastoupil, sám si říkal záčko jednou. Jo, teď jsme zrovna hráli s Čavkou včera, jak se mi to připomnělo, protože jsme hráli nějaký přípravný utkání v zimě, bylo to 3-3. Já jsem měl sebou dres, ale měl jsem ho po Gráčovi, takže ho ze mě pak museli vystříhávat, protože ten měl esko. Ale povedlo se mi dát na 4-3 a dokonce Lukáše Kalendy, partnerka, to natáčela, takže jsem měl vlastně z toho shot a klukům jsem ho ukazoval dlouho, takže on bylo příjemný, ale já už jako jsem v této roli jako dobrovolně dlouho a nechystám na tom jako nic měnit. Jako hráč se dlouho snil o tom, že budeš profesionál, nesníš o tom i jako trenér? To popravdě jako ani ne. V Česku to je komplikovaný, těch jako vlčáků je na to jako hodně. Vlastně ani nějakou jako vyloženě ambici na ten jako vyšší výkonnostní fotbal nemá, jsem hrozně konzervativní. Vlastně za poslední dobu jsem měl jako 2-3 jako nabídky jako z divize ze třetí ligy a já si za prvý nerad měním věci a za druhý prostě mě to musí bavit a mě to tady furt baví a nemám vlastně jako důvod kvůli jako vyšší soutěže něco měnit, takže jako furt je mi 34 let, takže kdyby jako potom, až mi odroste kluk a chtěl bych se tomu jako věnovat jako víc, tak neříkám, že bych chtěl jako profesionálně, chtěl bych si zkusit třeba jako mládežnický jako fotbal na té nejvyšší úrovni, což si myslím, že vzhledem k nějakým mým jako vazbám jako by nebyl problém minimálně začít jako v nějaký jako jiný roli, ale tu ambice jako momentálně nemám.
prošli jsme tu kariéru docela dlouhou, byla už je trvá 12 let jako trenér, tak jaký období bylo to nejtěžší, který bys řekl, že to fakt jako to byla zkušenost? Já bych to rozdělil. Nejtěžší určitě byla jiná než ta největší zkušenost. Ta největší zkušenost byly vlastně ty necelý 4 roky jako s Jindrou. Hmm. To je jako jasné, to je bez debat. A nejtěžší byl určitě ten jako úplný úvod, když on mi dával docela jako dost prostor jako v těch tréninkách, tak když tam byl ještě jako pár kluků, který to úplně nebrali dobře, jakože 22-letý kluk jim jako říká, co mají dělat, když jako hráli jako vyšší soutěže. Ale to bylo takový jako nejpernější, ale zároveň si myslím, že mi to jako hrozně urychlilo ten vývoj, že po nějakým půl roce už jsem jako nešel na trénink a nepřemýšlel jsem nad tím, kdo tam bude, jestli tam bude Petr Mikolanda nebo kluci z Viktorky, tak pak už jsem to jako vnímal, takže že to tak je, už jsem jako neměl nějaký jako obavy z toho, co budou říkat a to bylo jako nejtěžší určitě. A pak druhá nejtěžší věc byla určitě ten boj o tu záchranu v té třetí lize, protože jsem vlastně, to byl můj první rok jako hlavní trenér a ta soutěž byla těžká, vlastně jsme na to neměli ani dostatečnou kvalitu na to, aby jsme byli schopni to zvládnout, ale furt člověk nechce prohrávat samozřejmě, takže to jako na tom bylo nejtěžší. Podcast Fotbal Praha. Tady byl nedávno rozhodčí, tak ten říkal, co vlastně říká o těch hráčích různě, o trenérech před zápasem, že má přípravu, co myslíš, že říkají o tobě? No, tak další otázku. Co říkají, no asi toho bude víc, ale byste se musel zeptat jich, no. Jako bude to asi, ať se mě rychle umravněji, kdyby něco, ale... A máš to i v sobě takový říct. To, jako jestli říkáš, hele, to musím trošku zmírnit, nebo i na ten zápas, jakože ty emoce do toho nedáš, nebo... Já mám jako fáze takový, no, jako, když vím, že jsem třeba zápas předtím ulí, tak se víc jako hlídám, ale pak prostě celý zápas jsem schopný jako ještě kluky jako upozorňovat, ať jsou stichá, ať se soustředí na sebe, pak prostě přijde jeden moment, který to prostě zvrátí, no, takže nemůžu si kolikrát pomoct. Ta licenci nás nutili se natáčet, tak občas máš takovou lidi, si dáváš tu zpětnou vazbu sám sobě. Jo, ale jako myslím si, že už je to lepší, než to bylo pár let zpátky, protože už jsem udělal taky pár jako bod, který jako mi pak byly samotnýmu nepříjemný. Teď, když už jako mi chodí vlastně rodina jako nebo malej kluk jako na ten fotbal, tak musím jako ubrat, ale jak říkám, no, furt jsou prostě momenty, který nejsem schopný ovládnout. Ještě poslední, se vrátím k té hráčské kariéře. Sám jsi to zmínil, reprezentace, myslím, že jsi byl v 16. Tak jaký to vůbec bylo reprezentovat? Jestli to byl jako takový ten trošku vrchol toho puberťáka nebo už trošku staršího puberťáka? Jo, tak samozřejmě bylo to skvělý. Ale tak já jsem se tam dlouho neohřál. Byl jsem vlastně na jednom srazu, na dvojzápase se Severním Irskem. Ale jako bylo to samozřejmě dobrá zkušenost, David Sobíšek mi přines asi rok zpátky fotku, kde on měl háro, já jsem měl melír a měl jsem koupačky o dvě čísla větší. Takže jako pohled na to nebyl hezký, ale ty vzpomínky hezký byly, ale byli tam prostě kluci, který jako objektivně byli jako výkonnostně lepší, takže já jsem vlastně jako to nevnímal jako nějakou ne zradu, ale že bych tam měl být a na mém postu jako vlastně v tom ročníku Lukáš Vácha, my byli prostě mnohem jako vejš, takže bylo to příjemný, hezká vzpomínka, ale... To jsem chtěl říct, jestli nějaký top jméno, buď jako soupeře nebo spoluhráče, jako by si vytáhl, který třeba teď koukáš televizi, říkáš si, jo, ten je fakt byl už dobrý tehdy. No tak ten můj ročník už jako končí většinou jako kariéry, ale my jsme ten ročník, vlastně spartanský nebyl úplně, tam se úplně nikdo neprosadil, Martin Zeman jenom, ale vlastně slavistický Tomáš Neci, Tomáš Pekhardt, Lukáš Vácha, s kterým jsem vlastně chodil do školy, my jsme to měli takový, já byl ve Spartě, on ve Slávě, jak to bylo takový jako osobní hodně, takový jako nevraživý místama, ale Honza Morávek hrál za ten můj ročník a tady ty kluci, Ondra Mazuch, takže jako Radim Řezník, těch hráčů tam bylo hodně a rád jsem jako sledoval pak vývoj těch jejich kariér a musím říct, že jestli jako proti komu nejlepšímu jsem hrál, tak to je těžký. Už je to za prvý dlouho, jednou si pamatuju, jsem se zrovna vrátil z toho srazu, měl jsem hrát osobku na Tomáše Mičolu, který hrál za Ostravu a tou dobou byl fantastický a v páté minutě to bylo 2-0. A oba dva Mičola, takže jako to nebylo příjemný, ale jako těch dobrých hráčů samozřejmě člověk potká jako hodně. Zmínil jsi vysokou školu, jestli dělal přijímačky, nebo měl jsi dělat přijímačky, ale zlomil jsi snártní kůzku, jak to tehdy dopadlo? Dopadlo to tak, že i na základě toho jsem vlastně
trošku jako o stupeň ubral a tím, že jsem se vlastně jako věnoval, já jsem nebyl schopný zaplavat ten termín nebo ten čas, který byl potřeba na ten jeden bod. Já jsem tam měl body jako za starty i v těch jako celostátních ligách, takže tam by to jako jinak vyšlo asi v pohodě, ale chodil jsem plavat 3 měsíce, dělal jsem ty gymnastické průpravy, ty, abych jako toho byl schopný jako dostat se tam a nepřipravoval jsem se na jinou variantu. Takže jsem pak vzal jako za vděkem vyšší odbornou školu jako se sportovním zaměřením. Tak. A co děláš teda teď za práci? To na vás nosí na tu školu nebo vůbec? Není. Já jsem jako povaha, která jako potřebovala dělat něco, kde nebude poslouchat úplně lidi jako a nebude tam moc být jako od té doby do té doby, to bych nevydržel, takže jsem jako vlastně živnostník, který se motá jako v supermarketech a zajišťuje jako zboží, doplňování, objednávání. Takže, jsi spokojený? No, jako jo, protože jsem jako pán svýho času a pro mě je to prostě jako víc než nějaká jako vyšší pozice někde, něco o něco se prát a já jsem, pro mě byla nejhorší představa si tahat jako práci domů a takže já jsem takhle jako spokojený. 3 tréninky máte? 3 tréninky. Rodinu? No, je to těžký samozřejmě jako s tou rodinou skloubit, ale i díky tady tomu, jako že jsem schopný si ty některé dny, kdy vlastně jako vymezit, že vlastně ten celý den i všední den jsem schopný věnovat jako malému synovi, tak si myslím, že i s přispěním velký tolerance mojí ženy se to samozřejmě nějak dá. Poslední otázka je k letošnímu jaru. Martin Kohout, kapitán z Ličína, říkal, že vás má jako za toho černýho koně, který patří možná i do top 3 v přeboru. Ty jsi říkal, že byste chtěl být do 5. místa, tak nepřehodnotíš to potom docela úspěšným vstupu do jara? Nepřehodnotím. Teď jsme sice zvládli 2 těžký jako zápasy s Vyšehradem a s Čavkou, který vlastně Vyšehradu jsme přerušili tu dlouhou šňůru, ale myslím si, že to bylo i hodně jako absencí toho Míry Krivoševa a vůbec jako celkově těch jejich hráčů jim chybilo hodně. Ale máš 4 porážky a 2 s váma, ne? Jo, to je jako fajn, my zase nejsme schopní, já jsem ještě neporazil nikdy trenéra Vanka, já s ním mám 1 bod a to jsme museli dát 7 gólů, aby jsme ten bod měli, takže jako s tempem, jak mám, nevím, z 8 zápasů jenom tady tu remízu, takže vždycky na někoho sám hraje dobře. Myslím si, že my s tím Vyšehradem jako většinou odehrám kromě jednoho výbuchu jako dobrý zápasy, že si na něj věříme. Zpátky k té otázce, za mě jako Kopani mají to tempo, mají ty mužstva prostě silnější než zbytek té soutěže a tam vlastně od toho 3. do nějakého 8., 9. jsou ty rozdíly naprosto minimální a teď i utkání včera, co jsme odehráli s Čavkou, jsou prostě jako pak rozhodují fakt maličkosti. Takže jako chtěli bychom být co nejvejš, ale zase jako já osobně jsem teda realista, že na ty 2 mužstva jako rozhodně jako v dlouhodobý soutěži zatím jako nemáme a myslím si, že si to rozdají mezi sebou. Tak uvidíme, kdo postoupí, máš favorita z nich 2? Je to těžký, já si myslím, že jako tempo je hernější, Kopanina zkušenější a tady ty jako boje rozhoduje zkušenost, takže. A vy teda půjdete jak na jaký příčce na konci sezóny? Chtěli bychom určitě být do toho 5. místa, ale nevzdáváme se boje o to 3. Tak já budu držet palce, aby to klaplo a ještě jednou děkuji, že jsi přišel. Děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha.